Omlouvám se, že minulý týden nebyly videa na Rod Draka a Boys. No, nebudu se vymlouvat a prostě přiznám, že mě moc pohltil Elden Ring. Každopádně jsem zpátky a není čas to obkecávat, protože třetí a čtvrtá epizoda nadělili hromadu věcí na rozebrání a tak není čas ztrácet čas. Obě tyhle epizody se zaměřují na první válečné získávání území ve válce černých proti zeleným, a to konkrétně území říčních krajin. No a samotný úvod nás připravil na to, jaké úžasné epesní a poetické momenty i záběry nás budou v obou dílech čekat. Obyčejný úvod rozepře kluků ze dvou znepřátelných rodů, který potom prostřihne na první pořádný dopad tohoto konfliktu, to mělo sílu. A ten konflikt nevznikl, protože by si to král nebo královna přáli, ale protože to byla dostatečná záminka pro nevraživost obou rodů, která sahá až do nepaměti západozemí. Tenhle vizuálně poetický a silný obraz je stavebním kamenem stěžejních motivů nejen třetí epizody, ale celého seriálu. No a tou je válka, její zbytečnost, marnivost, přičemž důvody vzniku těchto konfliktů jsou často absolutně zbytečná nedorozumění, která ale přerostou v křivdy, jež nakonec přerostou všem zúčastněným přes hlavu. Což je přesně to, čemu na konci třetí epizody čelí Rhaenyra s Alicent, když odkryjí fakt, že domněnka o korunovaci Aegona vzešla z nepochopení toho, o čem její umírající muž na smrtelné posteli mluvil. Jenže i kdyby Alicent chtěla vše napravit a zvrátit, tak je teďka už na to příliš pozdě. Kostky jsou vrženy a už se stalo příliš mnoho špatného a vzniklo příliš mnoho nenávisti, než aby tohle válečné kolo šlo jen tak zastavit. I kdyby Alicent chtěla, Aemon, Aegon i Sir Criston Cole jsou všichni až příliš pohlcení ve válečném jednání a příliš přesvědčení o tom, že oni jsou ti v právu, a tak bohužel naivní, přesto šlechetný a správný tak Rhaenyry o vyjednání míru přišel vníveč. No, ne úplně vníveč, protože Rhaenyra se aspoň konečně rozhoupala jednat. No a zatímco tedy Rhaenyra, Rhaenys a Černí otálejí s rozhodováním a nemají žádné informace o konání Daemona, tak Zelení jsou po restrukturalizaci rady mnohem rozhodnější. Aegon si ale zatím neuvědomuje, že na jeho názoru tolik nezáleží, protože Aemon a Cole už mají svoji strategii vymyšlenou, kterou tam jasně podstrčí. Což teda Skoula, který je novým královým pobočníkem, což nikdo moc nebere zlehka a všichni neví, jak se okolo toho cítit, včetně Alicent, se tu stává totální dobyvačný bastard. Co si s nikým nebere servítky, hlavně ne s Alicentiným bratrem, na kterým si honí ego, ale hlavně už vůbec ne se svými nepřáteli. Přičemž tyhle úžasné výpovědní záběry prodávají jeho auru dobyvatele, což tedy i přes rychlejší a pohotovější konání zelených tu postupně vyplouvají na povrch neschody a nefunkčnost rady, která jedná bez Aegonova vědomí a tento postupně snáší čím dál hůř, protože přeceňuje svoji vlastní hodnotu skrze pozici krále, což vyústí ve finále čtvrtého dílu, k čemu se postupně dostaneme na konci videa. Z obou epizod byla určitě a jednoznačně nejslabší linka Daemona, který se vydal do hlavní pevnosti říčních krajin, aby získal nadvládu nad tímto důležitým krajem. Ovšem i přes pěkný atmosférický přílet a zajímavé okolní postavy, tu máme divné halucinace a výčitky svědomí, které působí jen jako laciný způsob, jak vrátit herečku mladé Rhaenyry do seriálu. Chápu, že tady s Daemonem někdo, pravděpodobně tato slečna, manipuluje a droguje ho, přesto jsem za ty dvě epizody neměl pocit, že bychom se dostali dostatečně daleko, takže to působí lehce táhle a hlavně nezajímavě proti zbytku dění v seriálu. Věřím, že to bude mít v rámci série ještě velký význam a bude to důležité, jenom ve srovnání s královskou bratrskou rivalitou, konfrontací Rhaenyry s Alicent, s následnými přehodnocování svých rozhodnutí a se začátkem války jako takové, Daemon působí nejslaběji. Ovšem i přesto musím vypíchnout neuvěřitelnou produkční hodnotu seriálu, která chytrými vizuálními kulisami, znázorněním plynutí času a pekelně důmyslnou kompozicí záběru utváří neskutečně uvěřitelný svět, který je většinu času naprosto vtahující. Jediným výraznějším škraloupem tu jsou stále dle mého nemoc dobře vypadající záběry jednotlivých postav na hřbetech draků. To působilo uměle už v první sérii a v druhé to pokračuje. Avšak to vyvažují ty opravdu epické, zasloužené a vybudované chvíle, ve kterých na tyto lety draku dochází. Jednoduše, ty momenty jsou až moc vizuálně a příběhově kulervoucí, že tento slabší aspekt je nedokáže zkazit nebo podrýt.
Než se přesuneme k finále, musím vypíchnout ještě jednotlivé linky a postavy. Mezi ty zajímavější aspekty patřilo sesterské pouto Bailey a Rainy, kdy na bedra mladičké Rainy padá starost o budoucnost rodu Targaryenů, jelikož Rhaenyra má strach o své syny po tom, co se na dračím kameni odehrálo během duelu dvojčat. Tento duel měl i dopad na nové spojenectví Missárie s Rhaenyrou. Královna si získala přízeň bývalé Daemonovy milenky, která zná mnoho tajemství. Tuhle tu přízeň si Rhaenyra získala svým čestným a férovým rozhodnutím jí dát svobodu. Na druhé straně u zelených je tu zase Larys Strong, mistr našeptávač, který si získal královu důvěru a místo v radě tím, že s tím dokázal manipulovat, aby ho dočasně zbavil ambicí táhnout do boje na drakovi. Zároveň tu byla dost silná scéna mezi ním a Alicent, kdy matku krále zastihl v nevhodné situaci, kde na ní mohl zatlačit, protože si očividně všiml potratového čaje, který musí Alicent vypít po techtlemechtle s koulem. Tohle byla napínavá a nepříjemná scéna, kde šlo vidět, že vaše královské postavení nemusí hrát roli, když má nad vámi někdo převahu informací a argumentů. No a to nebyla jediná těžká scéna pro Alicent, která víceméně dostávala jednu ránu za druhou v obou dvou dílech. Byl to totiž také moment, kdy Helena odpouští za to, že spala s kapitánem stráží, který je měl chránit v noci smrti jejího syna. Byla to neuvěřitelně silná chvíle. No a takových momentů a scének na vypíchnutí je tu prostě a jednoduše příliš mnoho, což jen ukazuje, jak je rod draka opravdu skvěle zahraný, natočený a napsaný seriál, který rozumí svým postavám, tématům i příběhu. Měli jsme tu zjištění, že otec jednoho z členů rady byl popraven. Byla to infiltrace Rhaenyry a následný rozhovor s Alicent, Daemon mluvící s mladým Talym, Rhaenyřino započetí války, ztracená Aegonova trpělivost, zdrogované jednání u stolu nebo snad promluva Rhaenys se svým manželem. Přičemž když už zmiňuji Rhaenys, tak ta se během obou sérií řadila mezi mé nejoblíbenější a nejsympatičtější postavy seriálu, kdy často jednala jak nejlépe podle mě mohla a její moudrost i rozvážnost spojená s dovedností si sjednat pořádek i respekt, z ní postupem času udělala i tu nejoblíbenější postavu. A hlavně díky tomu se obzvláště v těchto posledních dvou epizodách vyškrábala na vrchol všech postav celého seriálu a proto je tak drsné a srdcervoucí finále čtvrté epizody. Cole se vydává na dobití hradu, ovšem tentokrát v dost zdánlivě riskantním tahu útoku přes den. Ovšem divákům je jasné, že má nějaký jiný plán, což jde poznat i v moment příletu Rhaenys se svým drakem, která na chvíli odvrátí toto obléhání v epickém příletu, který demonstruje perfektně to, jak je drak neskutečnou zbraní hromadného ničení v tomto světě, který dokáže zvrátit výsledek každé bitvy. Proto je Cole se svým dobrým kamarádem Aemondem připraven na protiútok v podobě Veigary, enormně obří dračice. Tohle však naruší přílet Aegona, zbrklého krále bez zbrojí dobyvatele, který ve svém opileckém stavu neví, do čeho se úplně pouští a bude toho brzo litovat. A tak začne epický souboj draků, kde Rhaenys s Malais, že jsou zkušenějšími a střízlivějšími válečnícemi. No a tyhle momenty a obrazce dostály opravdu květnatému názvu Tanci draků. Aemond tohle ale vidí jako příležitost, kdy se může beztrestně vyřádit a pomstit svému bratrovi za ponížení, které mu dělává. Navíc Aemond se cítí být více hodný koruny a vedení války, no a tak napřímo sežene sluncožára se svým bratrem a částečně i Rhaenys. Podle mého největší obětí této bitvy je právě chudák dráček sluncožár, který je v tom absolutně nevinně a nejvíc to schytává za debilitu svého pánička a za to, že ostatní ho chcou sundat, což znamená pád Aegona. No a potom tu došlo na tento epesní moment, kdy Rhaenys mohla odletět před zlovolným Aemondem s gigantickou Veigarou, ale místo toho se rozhodne zůstat a bojovat. A já byl tak v hypu, až jsem z toho málem brečel. Jenže nakonec se ukáže, že i přes jejich bojácnost to nestačí. A máme tu druhý zlovolný jumpscare Veigara, kdy sejme někoho z řad černých. No a to srdcerivnější tuto porážku dělal pohled mezi Malais a Rhaenys předtím, než se vrátili do boje a hlavně potom, co byla děsivě zahryznutá Malais do krku. No a následný odevzdaný pád Rhaenys jí zocelil jako naprostou legendu a úžasnou hrdinku. No a potom tu můžeme vidět hrozivý dopad tohoto setkání draků, které zoceluje motivy a témata o hrozivosti války a její zbytečnosti. Je tu jeden dechberoucí záběr za druhým, kde jejich zpomalenost podtrhuje ten daný horor. Nakonec tu vidíme, jak Cole běží za svým padlým králem, kde vidí Aemonda, jak chce dokončit své konání, než je vyrušen a rozmyslí si to.
I když to Aegon a Sluncežár přežijí, určitě to nebude bez silných následků a Cole má důvod se cítit opět o něco více provinile, protože opět jako ochránce krále selhává. Ovšem potom, co Rhaenys předvedla, je vůbec zázrak, že Aegon přežívá a dle mého nemá jediné právo zůstat naživu. No a po slabší třetí epizodě, tak čtvrtá vše dokonale zúročila a ukázala, jak skvostný ten seriál dokáže být, protože tohle byla zatím dost možná nejsilnější epizoda celého seriálu a já se nemůžu dočkat na další pondělí. No a co vy, Jaro Draka, jak jste si užili tyhle dvě epizody, napište mi vaše dojmy, pocity a já si je velice rád pročtu. Mějte se a uvidíme se u nějakého dalšího videjka. Zdarec!